tak, překlopíme ti to, tady to si chyť, níž, tak, a přímo jakoby před sebe a tíhle, a už někdo to ručně přesun. Jako fakt jo. Ne celý prut, ale jenom jednou ruku. No. Tyhle výborně jsi mi pěkně malé přehodila, možná úplně, ty. Tak počkej, tak tady to vyndáme, jo? Pardon. Bere ti, ty moje bomby. Davide, máš pověšený dál, Ale teda, To docela daleko. jako daleko to šlo, směr byl trošku mimo, ale dobrý to bylo. ještě jednou, Ne. Ho, zkus si to znova, to ti bude už podruhý. Ale zkusit ještě jednou. Mám jít to přehodit ten A druhý. hele, budeš to mít takhle, znovu se. A hele, jak ten prut je rovně. Takže prostě úplně to opiš, úplně před sebe. Klidně si to udějí pomališ, to nemusí být za každou cenu, co nejde. Ty říkáš vy. Jako švih to byl dobrý. Počkej, tak pojď sem, kam jdeš? A nezapomeň si odkoupit No. cívku, jo? Nebo... Ale tady zase tím prstem, No, takhle. takhle jo. No ale konečkem, vlastně, že ty to musíš pustit, ten vlasec se musí vymajit. Otevřem cívku, jo? Drž hlavně. Tak. A jemně hezky před sebe. No, ale musíš to pustit. Jako, musíš pustit ten vlasec, víš, že by to letělo. Desko to desko.